Dnes si ukážeme metodu sešívání pleteniny, se kterou se můžeme v anglických návodech setkat pod pojmem grafting nebo také kitchener stitch. Je to metoda, která nám umožní sešít dvě pleteniny v žerzeji velmi nenápadně, dalo by se říct skoro neviditelně, což je velmi výhodné, když pleteme například nákrčník a potřebujeme sešít dva konce nebo ramenní spoje u svetru nebo u vesty, já v jiných případech. Tato metoda postupuje ve čtyřech krocích, které si ukážeme a budete je mít napsané i v popisu u videa. Takže první krok, jo, samozřejmě je potřeba mít k tomu jehlu, je to metoda sešívání, takže jsem si navlékla volný konec příze z jednoho vzorku do jehly a postupuji takto. Na spodní jehlici mám k sobě takhle dané ty dva vzorky. Na spodní jehlici vložím jehlu do oka jakoby hladce a oko sejmu z jehlice. A druhý krok, do dalšího oka vložím jehlu jakoby obrace a oko na jehlici nechám. Jdu na druhou jehlici, tam je to naopak. Vložím do oka jakoby obrace a sejmu. Vložím do oka jakoby hladce a nechám. A toto stále dokola budu opakovat. Takže ještě jednou. Na dolní jehlici vložím do oka jakoby hladce zleva, stáhnu z jehlice oko a do druhého oka jakoby obrace zprava a nechám na jehlici. Nahoře je to naopak. Vložím do oka jehlu zprava jakoby obrace, sejmu z jehlice a jakoby hladce a nechám na jehlici. Tak to stále dokola opakujeme až do konce řady.